Pozdrav. Ahoj. Cestujeme do Brna, potom dál. A ukazujeme, jak u nás je hezky zima. No, je u nás zima, je tady. Paní majitelka, jak jsi to řekla? No, co? My jsme měli baťom velký, tašku, no, a se říkala, to by bylo moc, kdyby to... Aby se šel vleco. Přehleď se. Pokud ti bude tam je taková bunda. Vidíš, a mohla jsem si zebrat. Co? Svetr. Tam je bunda stejná, akorát kdyby ta byla malá, tak ti dám tuto, akorát, že mě tam pokazil zip. A ta je úplně nová, jo? Dámy, pozor, mi to nevaduje. Ne, já se nefotím. Ale my nefotíme. Ne vlasy. No a dívej se na moje vlasy. No, takže zapomeňme na focení. To by mě voda chudák, ještě ji musím zapnout jednou. No, tak, kafičko. Teď celý den jsou dneska sport. Já jsem si vyčetný. Že teda si musela dát tolik práce, že nevím, co s tím všechno dělat. Ale fakt je, že to se teda povedlo. No, tak úžasně. To je tvoje. No ne, já jsem donesla tady ty a já mám ženěnky dost doma. No o to nejde, ale to je taková problém, co ty potřebuješ, takže nefoť nás, nebo zpívu. Já nezauším, no. Dáme tam stůl, ne? Může. Tak hodíme potom na pohovku a... Jo. Dokumentaci ti dělá. Ano, vidím. Ale aj tu zasl musel Růža pověsit, ne? Já musím napřed tu Aha. Vypraná je, ale musím teď umít okno. Zvenku třeba ne, jo, to já si umím až třeba za týden, to je mi úplně jedno, ale teď z této strany to bude jinak. To já ti umiju. To já si prosím tě umiju. No já na to chtěla ten citron. Když budem dělat to třeba babovku kůru do toho, víš? Ano, dobře. A co ti zbude, to umím, a oslovujeme dole a zmícháš si to do cukrem do toho a můžeš si dávat do pečení. No. Takže je to druhý. Potom je známý člověka, který se určitě bude ptát, co jsem tady všechno paní Zdeně dělal. To nemusíš mluvit, mi to víme, že to bude kutlak. Zvědavé, jak to dělala a bude mít připomínky. Nevolala a volala Hela, s ním mluvila a taky řekla, ani Helka se tam nedostane. Nikdo z něho nechce jet kvůli tím cestám. A že jim poslali konferenci a všecka omlouvali se, že asi těžko se tam někdo z nás dostane. No. Mirko, pro nás je to velice nebezpečné. Tady, jo? No.
Já stará čarodějnice učila takhle. Já nejsou učená, nemám s No a já jsem byla říkala, že a to, a že uctíme Boha, já tě zbiju. ale nemá cenu, aby jsme riskovali svůj život a o to nejde, ale zmrzačení. No. Zkoušíme